si hráči a hráčka, vás vítám u dalšího dílu Robloxu na dneska to bude asi to nejšilnější věc na celém světě, protože já jsem přemýšlel, co bych jako tak natočil uh, v Robloxu a třetí nejhranější hrou v současnosti je přesně tady to, což je jakýsi... Simulátor, princezen Víl a malých mořských panen a takových věcí. Protože e, tohle je střední škola pro ně. Takže my jsme tady vlastně princezna, která má za úkol chodit do střední školy a když se podíváte sem vlevo, tak je teď sedm ráno nás tady čeká snídaně, takže my se tady můžeme nasnídat na ale. doufám, že snídat nemusím čá mezi tím chci ukázat tuto tu šilnost. Mimochodem, když se zaposloucháte. je tady úplně šílená hudba, kterou jako nechápu a furt tady hraje celou dobu, takže já ji možná vypnu, ať tady slyšíme aspoň nějaký zvukové efekty a ať tady nemusíme vypínat úplně celý jako zvuky té hry, protože to byla fakt šílenost. Nicméně vidíte, že zatím jako princezna moc nevypadám, protože já tady můžu nakupovat e, ocásky do vody, teda co jsem tak pochopil, můžu tady nakupovat křídílka, botičky, šatičky a jakože já myslím, že to bude zajímavý a hlavně musíme teda chodit do té školy, to znamená, že nás čekají prostě lekce, hodiny pro princezny a tak podobně. Takže já jsem na to hodně zrávý, moc jsem to neskoušel, ale vypadalo to jako taková šílenost, že já tomu naprosto nemůžu uvěřit a tohle fakt vypadá úplně šíleně. Mimochodem, máme 150 diamantíků, co my za ně můžeme nakoupit. Můžeme na ně na nakoupit. Uh, počkejte, můžeme za ně nakoupit. Od, počkejte. Tyhle červený chci, tyhle čer, já chci červený, počkejte, za 100 diamantíků tak to je dobrý deal, počkejte, jak je nakoupím. Nakoup prosím tě, confirm, proč jo, chci potvrdit obchod. Jo, jako, omlkejte na to, máme je křílka, jest. A počkejte, to můžeme už lítat? <hýstup> Jo, můžeme lítat, jsme princezna, která může lítat, yes, respektive my jsme nějaký výly nebo něco takového, ale to se počítá a Ježíš mané, mrkejte na to, musíme si vidět i na šetičky, na boty a na vocázky, protože Ježíš mané, no tak dobře, počkejte, vítání máme za sebou, dál jsme tady, tady je vidíte doma ty domečky, to jsou jakoby koleje a my patříme, já jsem si za začátku mohl vybrat kolej a jako jsem teda víla. a princezna, tak jsem si vybral o, o kolej lásky, nevím co to přesně znamená, jenom prostě tady takhle kolem mě lítají srdíčky, když si tohle zapnu a hele, tady ta bude nějaká ohněvá, vidíte to, ty to se naštvala. Pojď prosím tě a jako už jenom to, jak ta hra vypadá, jak jsou všude barevy, všude lítají srdíčka, počkejte, to tam mimochodem můžeme vypnout a již vidíte to, to je normálně, pokud někdo máte tak bacha na tom, že to je barev. To jsem jako barev snad v životě v žádný hře neviděl a o... Jasně, tady už nám za chvilku nám píšou, že nějaká magic, magic začne velice brzo, takže my jsme se tam měli nasnídat, jsme se nenasnídali, to teda asi nás vyhodí z té školy, ale za chvilku začnou ty třídy, kde my opravdu na ty hodiny musíme chodit a musíme plnit ty úkoly a to by teda podle mě mohlo být fakt jako zábavný, takže když má uvidíme a já teda doufám, že dostaneme nějaký dobrý známky nebo něco, protože Ježíš Maria, jsme malá morská víla nebo víla nebo princezna, já ani nevím, co pořádně jsme, ale jdeme teda na tu první, první třídu a Ježíš co tady, ježíš, kde to jsme? Ježíš, kde to jsme, mrchy, to, to tak tohle je, tohle je, uh, objektiv freestyle, do yoga complete, jo, jo, jasně, a máme tancovat, jasně, a počkat, co máme tamhle? Co máme tamhle, ježíš, my si tady, ježíš, my si máme oblíc nějaký šatičky nebo něco? Počkejte, my si tady, to si vezmeme, to si, je to je na palet. To je, ježiš, mrkejte, jak jsem oblečený, ale mimochodem hladím docela housebuchsácky, černočená kšlutovka, černočený šatičky a červený křídla, ale ježiši, kriste, pane bože, co tady má, a počkejte, co tady máme dělat, tady máme, Book balance, jo takhle, jasně máme balancovat s knížkami na hlavě, počkejte, dejte mi tady knížky, počkejte, já si je tady vezmu, jasně, knížky 6, a teď si tam musím nějak balancovat a jít tady po té trase, takže jasně, jdeme tudy a ty nám to nesmí spadnout, já ani nevím, jestli je možné, aby mi to spadlo, ale zkusíme teda jít jako opatrně a já se zde s dostávat nějaký známky nebo Jestli je to jako jen tak, nebo mě by zajímalo, jak moc je to tady to propracovaný, protože jenom tím, že je to třetí nejhradnější hra v Robloxu, za čeho chvíli, tak jako myslím si, že to je docela divoký, takže dostali jsme něco, nebo nedostali, já jsem z toho dost zmatrný. takže momentíček, co tady máme dělat, tady máme dělat, o, Ježíši Kriste, prosím tě, co děláš tady, to je jako yoga, jo, nebo prosím tě, co, co, co? Ježíš Maria, co, my tady máme dělat určitě yogu, že jo, ale, Ježíši, jak proč, ježiši, ne. Ach jo, počkejte, a ještě musíme dělat někde balet, ne, nebo něco, ale já chci vidět, jak jsem jí, jak poznám, jestli jsem to splnil, nebo, Ježíš mrdá, počkejte, já nevím, jestli mám mít ještě jednou s knížkama, nebo, ty kráso, počkejte, co, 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 ještě, ještě, tam co tady, ještě píšou, freestyle do yoga, uh, možná máme ještě jednou udělat ten balanční kurz, uh, Počkejte, že vezmeme si znova knížky a jdeme teda takhle, jak máme jít, aby se nám to započítalo, protože já doufám, že se nám to započítá, nevím, jestli jako to dělám správně, nebo jako co bych tady vlastně měl jako dělat, takže ježíš, ale jo, dostal jsem 50 diamantů za hraní, takže možná, že to děláme správně, těžko říct, počkejte, a jako když to splním, stane se něco? Tak, prošel jsem finišem. těžko říct, ale ježíš, a, počkejte, tady budeme dělat balet. Počkejte, jo, tady se dělá balet a jak se dělá balet a... Hele, už, už je konec ale brzo třídy, takže počkejte, já už nemůžu tady dělat balet. End of a za chvilku bude nursery. Jo, ekonomi nějaká klas nebo něco takového, takže uvidíme, ale já chci tady dělat balet. Jak mám sakra tady dělat balet? Počkej, tak já si udál tady ještě jogu. Jasně, tohle je skvělá poloha, věřím, že tohle je úplně skvělý a krásný. A ježíš no tak to je opravdu. Ale doufám, že ty baletácký šatičky si můžu nechat. Ale počkejte, jdeme, jdeme teda do nějaký nový třídy a to je. Jo, Pixie Nurse, takže to je nějaká jako ošetřovací třída nebo něco takového. Jo, moment, jo, to má nás nej... naučit domácí ekonomiku a máme adaptovat dítě a máme ho krmit, koupat, hrát se s ním a ještě nějaký další věci, takže moment, který tady, počkej, tebe chci, černou černá, to chci, tam mi bude ledit, jasně, tam má i stejný křídla jak já, takže já tě adoptuju, pojď ke mně, počkej, dá se adoptovat děti. Já jsem nechtěl adoptovat, pokud to je krásno, sice teda, myslím si, že moje žena by byla nevěrná, počkej, koukněte se, koukněte se na odstín platí mě a koukněte se na odstín děti toho dítěte. To jako nejsem si úplně jistý, jestli to dítě je moje, protože pokud moje žena není nějaká ultra černá, to není nějaký poločerný, tak uh, nemyslím si, že by to dítě bylo moje, ale tak co, já mám rád černou a červenou, takže proč se chrání mít černý dítě? A počkejte, my si tady s ním určitě můžeme někde hrát, takže počkej, tady musíme dělat, jo, počkejte, my tady máme. Jasně, mám, že ho nějak jako obejmout, můžeme mu dát nabumbat, můžeme si s ním nějakým způsobem hrát. Jo, počkej, jo, pojď, pojď nahoru, Jo, počkej, já, počkej, tak já se dám takhle nahoru. Počkej, ne, pojď, hergot, tak pojď nahoru. A počkej, co my tady s ním můžeme Počkej, jasně, tady můžeme sedět a... Počkej, no to je pěkně debilní teda, já, počkej, musíme jít někam. Bathing room, jasně, my můžeme... Oh, jako tady koupe? Počkej, můžu ho taky, já chci koupat svý dítě. Počkej, jako tam ale dám, jak bych to udělal, cradle? Jo, hele, koukej, carry baby, ne, počkejte, já ho chci koupat. Tak, počkej, já ti koupu tím vodu, tak můžu ti dát kachničku, jo, hele, koukejte. Já ho našamponuju, tak, počkej, tak, ještě mu tam něco dej, tak, kachničku. Jo, jo, ty me, tak ty budeš úplně vykoupanej. To počkej, stačí ale už. Tak, počkej, jak, ale jak tě teď, jak tě teď jako vyndám, počkej, uh, Drain, počkej, já ho vysuším. Nebo vypustím, tak, počkej, vypuste to. Počkej, já mu tam neházejte mu tam furt jako pinu, počkej, já tě chci, tě chci vzít. Jsi vykoupený? Jako blbý je, že já mám ty děti dvě, já nevím, co s nimi mám, proč jsem si vzal zaklad dvě, nemůžu tady jedno někam vrátit. Když jako když tady, když adoptujete dítě a přeženete to, takže počkej, co tady můžeme ještě dělat, jasně klimit tě nebude, hlad za určitě nemáš. Já ale nevidím někde, vidíte někde nějaký statistiky toho, že by to dítě říkalo, že má hlad nebo něco? Ne, počkej, tady tě můžu určitě koupat, že jo? No počkej, jdem na houpačku, jdeme na houpačku, co říkáte, počkej, jo? jo? Můžu, můžu nějak, jo, počkej, můžu houpat. Tak pojď, počkej, počkej, já bych ho tady jako držím, jasně, jo, takhle ho držím v náručí, jasně, počkej, nemůžu si ho dát jako na, nahoru, jo, takhle, teď ti bude z toho bude mít úplně, počkej, já jsem i se to rozhoupat úplně co nejvíc, kdybych se otočil, to byl vždycky můj sen, když jsem byl malej, se prostě otočit kolem do kola, aby jsme prostě, počkej, ale nevypadá to, že, ale jo, počkej, jo, ale podle mě se to zvyšuje, já podle mě musím správně mačkat ty klávesy, pojď, rozhoupej to, uh, uh, Poď, tak, tak, Houpej se, prosím tě, pojď. Pojď. Jo. No já myslím, že už víc asi nerozhoupem, to je podle mě... Počkejte, zkusíme si to dítě vzít do náruží, aby jsme jako znížili těžiště, aby jsme mohli něco jako víc houpat, ale... No když jo, podle mě to pomohlo. Počkejte, jo, jo, u my už jsme vysoko. Pojď, musíme to přetočit, prosím. Prosím, přetoč to. <laughs> Dobře, já si nemyslím, že se můžeme přetočit, že počkejte mě, ale štvečky, ty myslím nějak se skočili, abychom tady nevypadli, ale jdeme zkusit další místnosti, to je tady to quiet room, jasně, to je, to je tichá místnost, ale dítě nebude spát, počkej, koupat taky nechci, tak ho jdem nakrmit, počkej, kde bylo, kde byla ta jídel? počkej, to je quiet room, quiet room, já chci nakrmit moje dítě, nechci quiet room, kde, kde je ta, kde byla ta linka s jídlem, ne, tohle není ono, Hergut, kde to bylo, já jsem se úplně ztratil, ale zase získal jsem 50 diamantů, tak těžko říct, že získám 50 diamantů vždycky. A nebo jestli 50 diamantů je za to, když to dělám správně. Těžko říct, ale minimálně, počkej, dáme ho tady do sedačky, pojď tady, jasně. A teď, počkej, jak mu ale dám najíst, počkej, tady vezmu z ledničky jídlo, že jo, no jo, no jo, pojď, pojď, pojď těm, pojď těm, tak, papej, Jo, ale už píjde, jako popa, já budu, lidi, já budu fakt dobrý táta, koukejte, jak je spokojená, jo, počkej, ty jsi to, počkej, clean, jasně, on, ty jsi to upustil, ale to nevadí, dostaneš další, pohodička, teď ti dáme tady mentovou flašku, a no, teď je žlutá, tak počkej, jo, koukej, koukej, jak bumba, tak bumbej, no jo, to je kvašný, jo, až už jí to upadlo, tak počkej, vezmeme ji takhle, pojď do náručí, vůbec nic se nestalo, tak, počkej, kde tě mám, tady v inventáři, tak pojď, tady dáme, dáme jí medvídka, a doufám, že bude to sp... je, co to strká tady, je, no, do mě strčil a já jsem to dítě omylem dal tady do té sedačky, tak to ne, A sice já furt nevím, jestli jsou to dvě děti nebo jedno, já nevím, který je který, proč jsou obě stejný, ach jo, tak ale počkej, už, já myslím, že už se o tebe postaráno, ne, nebo chceš ještě něco, počkej, chceš si ještě hrát nebo něco, počkej, play, play, tady si budeme hrát, tak, počkej, a co teď s tebou, co teď s tebou, si s tebou takhle hrát, počkej, můžete sem posadit, a, Jo, jasně, tady další, další nám tady píšou, že... A uh, pointology, což by mohla být nějaká lektvarologie, pokud chápu správně, tak by měla začít za chvilku, takže počkej, naše dítě, naše dítě by... A co tady mám jako dělat, prosím tě? Co k čemu je tohle? Teď si jako s tebou mám hrát, já to jako chápu, ale... Jak si s tebou mám hrát? Každopádně, počkej, schováme dítě tady do inventáře, budeme dělat, že neexistuje. A jasně, teď máme i do té pointology, což by teda měla být nějaká... Počkej, a teď už je sebral. O, to mi nikdo nedělá, že sbírat diamanty! Oh yes, počkejte, a můžu... Oh, oh yes. Tak počkejte moment. Oh, ty krásou, počkejte. Oh, počkejte, máme pro vaše Tady mrkejte na to, tady totiž ingredience. Tady to má, nějak máme udělat. A máme udělat, co uděláme? Uděláme lektvar lásky, nebo... Ne, Neviditelnost? Ne, já chci lektvar lásky. Já jsem princezna, já chci svůj lektvar lásky. Takže počkejte, máme sehnat vodu. Takže, jak se ženem vodu? Tady je voda a... Jo, počkejte, empty bottle, jasně, počkej, takhle naber vodu, můžeme nabrat vodu? Nebo nemůžeme nabrat, počkej, ne, tady je voda asi, co? Počkejte, uh... Ne, já nechci knížky, já chci... Počkejte, clean backpack, co to udělá, já mu třebu vymazat, jo, to jsem chtěl. To jsem chtěl a já teď naberu vodu, ježišměra, počkejte, tak, a seber tohle. Ne, počkej, jo, jo, bottle of mystical water. Um, jo, tak na, <laughs> jsme tam nalili ani nevím jak, počkejte, a co další máme? Rose, jo, kitky růže, takže dáme tam kitky růže, jasně, sparkle in uh, ty, jak se tomu říká, sparkle, to jsou taky ty třpytky, třpytky, takže počkej, třpitky jsou tohle, no doufám, že jo, vypadá to, vypadá to teda fakt jakože dobře, uh, máme použít true love gift on mix. nějaký. Dárek praví lásky nebo ně, ně, něco takového. Uh, OK, to seženu, prosím vás, kde? To seženu, prosím. Já nevím, tak to bude. No, očkejte, co tam můžu dát? Tohle tam můžu dát, tohle tam můžu dát. Tohle tam můžu dát, ale já nevidím, co to je, totiž. Jak poznám, co přesně to je, když mu tohle do ruky? Můžu to zít do ruky? Nemůžu to zít do ruky. Tak počkejte, na, na to nebojte se, na to. Já na to přijdu, takže vezmem třeba tohle. Jo, já už vím, co tam máme dát, my totiž máme mít tady tu schopnost, že jo? Koukejte, no jasně, tohle máme na to použít, pokud se nepletu. Počkejte, ty, pojď, pojď, dej to tam, dej to tam. Jo, jo, na to. Jo, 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 podle mě to je něco udělá, koukejte, jak s to jdou ty srdíčka, Nebo určitě jsem to udělal správně, protože tohle je ta moje vlastně super schopnost, kdy já to jakoby očaruju, to je ten True Lover's Gift, takže počkejte, to tam jako nasolíme. Tak, to by mohlo být ono, ne? Nebo myslíte, že jo, nebo ne? A... Uh, já myslím, že by to mohlo být ono. A pak máme udělat, dát tam nějaký víčko, aby se to uvařilo. Takže, ale jak, jak tam dám víčko? Tohle je víčko? A... Uh, Halo, já potřebuju pomoct. Tak já nevím, jestli jsem to dokázal. Já tady zkouším tím prázdným, tím flaškou nabrat ten lektvar, ale já jsem prostě nezjistil, jak jako dám, tam to víčko nebo něco a vypadá to... Co se stalo? Co přesně se stalo, pane bože, ale máme jít, podle mě tam, totiž psali, že se blíží další hodina lítání nebo něco takového, ale už kam jsem to, kam jsem to spadnul? Ježíš Maria, co? Já ty, jako tady, tady není špatná, ale já jsem celou tak zmatený, protože jdeme na školu lítání, takže. Oh yes. Oh yes, takže počkejte, jak jich teda lítám? To zapnu tohle. Oh yes. Oh, počkej, ne, ne, na nahoru. Je, yes, a máme tady diamantíky. Jo, můžeme letět, počkej, tak na to si zapnu i hudbu. Oh yes, oh yes, jak to krásně hraje, oh yes, tak počkejte, letíme tady, letíme tady a tak tohle je konečně první, co chápu, jasně, tady musíme letět, tady se musíme vyhnout těm červeným, počkejte, ale to doufám, že zmáknu, doufám, že mě to... Ne, nezabije. Oh, počkejte, ale jo, dobře. Ale diamantiky budeme sbírat. Já chci co nejvíc diamantiku, abych si mohl koupit nějaké nové věci. Tak počkejte, tady to vypadá nebezpečně. Seber, seber to. leť, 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 leď, leď. leď, leď, leď. Diamantiky, tak a pojď nahoru. Tak a koukejte, všude tady je diamantiky. Všude tady je diamantiky, takže já myslím, že jsem dobrá princezna a. Počkejte, jo, jasně, tudy, jasně, tudy vede ta cesta. A ještě krásná hudba. Juu! <laughs> to je fakt žílená hra, si jako myslím, že nejsou úplně cílová skupina teda, ale... Ježišmarja, tak pojď princezno, tak počkej, tady sbírej diamantíky. Já myslím, a počkej, tady je růžový, jdeme za víc, že jo? Za pět. oh yes, máme 239 diamantíků, lidi, my to dotáhneme daleko, my dneska vyděláme fakt jako těžký cash, těžký love, protože... Počkej, já potřebuji, ty stejně jsou, tady nevidím nic. Tma, to je hrozný, tak počkej, a, o, o, o Růžovej, tak, tak a teď jdeme, teď jdeme dolů, dobře, počkej, ale sbírej diamantíky, prosím tě, tak, ono ta kamera je taková šílená, jo, já vás chápu, počkejte, a teď jsem sebral, o, oh, to jsou tady, počkej, tak, tak, je tady je sopka. to nevypadá úplně dobře a, počkej, seber diamantík, tak, ale já hlavně, abychom to teda stihli, já nevím, jestli se jako moc nezdržujeme těma diamantíkama, já nevím, jestli v cíle na nás něco čeká, nebo nečeká, ale tady ten bude zahodně. O, ne, za plus jedna, tak nic. Počkejte, ale tu ty jsou za kolik? Za plus jedna, dobře. Dobře. A tady v sobce já věděl, že tam bude. Počkej, seber ho. Nesne... no, myslím, že mě to spálo, ale nespálilo. Takže je to dobrý. A počkej, počkej, ty musíme. Oh, tak ty krásno to ne. E, počkej, my jsme nahoru. Počkej, že seber diamantíky, tak a počkejte, tady to je škola lítání, to musíme brát seriózně. To musíme brát jako hodně seriózně a já potřebuji vidět, kam my jako doletíme, protože počkej, diamantík, tak 291, ty krásu, my máme, to už je podle mě docela dost, já potom si zjistíme, co můžeme dalšího koupit, že já bych chtěl nějaký takový ten vocásek, nebo jak se tomu říká, uh, prostě jak to má malá morská víla, to je, jak byste to nazvali, vocas, ne, prostě, tady to, tail, to bude vocas, no jasně, takže počkejte, ale, tady je konec, nebo kudy tudy do Betléma, uh, můžeme se vydat tady růžovej, ale je páto, že tady už je konec, takže, nebo není, či vidíte, tady už ta cesta nikam nepokračuje, tady... Vypadá to, že podle mě už jsme v cíli, tady jsme prošli celou tou cestou až sem. A tady je podle mě cíl, očkej, hlebem sledovat tu ty, kam poletí, kam letíte, kamarádičky, očkej, tady ještě čajznu. Pár diamantíků a počkej, kam letíte? Ne, vypadá, že jsou takže taky neví, nebo podle mě tady je cíl, podle mě jsme tady v cíli. Jo, počkejte, a teď je tady přesně 12 odpoledne a mě to tady píše, že bych měl na oběd, takže momentíček, vážně tady v týře. chodíme i na oběd, takže to je jako... Nebudu kecat, ale to je jako hodně dobře zpracovaný, to je jako to se mi fakt líbí, ale počkejte. Jo, tak si můžeme vybrat, co chceme, tady nějaká kruta, kary, kary, jak to musí tomu kary, uh kuřata, tady sejry, pizza, hamburger, bageta. Ježiš, tak co si dáme, já mám chuť. Mm. Burger jsem měl včera, tak si dám, nebo počkej, ten, ten tady. Pizza s Cheetos, oh yes, oh yes, pojď do mě, pojď do mě. Tak pojď, počkej, kde to mám, kde to mám? Uh, vzal jsem si to? Zaplatil jsem? Já jsem za to zaplatil svých. Jo, už mám zase plný inventář totiž, jasně. On ne, proč tam mám dvě děti? Tak počkej, tady mám pizzu, tak a počkej, kdybychom si mohli někde sednout. Já jsem se tu zasek, ale ježiš, tak i tady budeme jíst, ale mmm čítost, to bych si dělal. Tak počkej, sedni si, hač, hačí, dřepni si tak a míst. Jo, jako už je ne. No jo, dej si, dej si krása, jsme se najedli, máme 333 penízů, a jsme na tom skvěle. No a teď máme asi jako čas, takže počkej, my jsme se mohli koupit, co můžeme nakoupit. Oh, oh yes. Oh yes. Mermaid version? Mer jo jasně, my si můžeme vybrat, jestli chceme být malá mořská výla, anebo malý mořský výlák? Jo, jakože to je mužský nebo chlapský, ale tak to já chci, že jo, ženský, teď přece v životě se neviděl malýho mořského výláka, takže já chci malá mužská víla. přece. Ach jo. Počkej, ale tak to koupíme, ne? To by mohlo být dost Počkejte, mermaid version? Mer ne, já chci mermaid. Já chci mermaid, počkejte, confirm. Yes, počkej, jak to vypadá? Počkejte, uh, exit a... What? Co to je? To si já, dělá... ježiši, ne, jak, jak má ty, mrkejte na to, já bych chtěl, aby ty ruce dal někam dopryč, ale on evidentně nedá dopryč, ale vidíte, jak to má na těch prsou, ty mušličky. Počkej, teď jako vlítající malá mořská víla, no tak to ne. -e. Počkej, a on nelítá, ale lítej, prosím tě. Jo, takhle. Tak to ježíš, tak tahle hra, to je taková šílenost. Já se z toho snad zblázním, ach jo. <laughs> ne, -e. ach jo. Pane bože. No tak lidi, já myslím, že by my to stačilo. Máme tady malou mořskou víru s křídlama a vlastně ještě, která lítá a má kšultovku a vlastně ve skutečnosti jsem to já, takže nebudu vám kecat, tahle hra je hodně šilá, ale svým způsobem mě to bavilo. Nebylo to vůbec špatný, takhle dlouho jsme se jako u Robloxu nepobavili, je to fakt šílenost. Takže pokud byste to chtěli zahrát, tak rozhodně vlastně popisku, abyste chtěli pokračování, že pořád máme poledne, pořád nás čeká jako hodně tříd a hodně jako zkušeností a pořád potřebujeme jako dodělat celý ten den. No a je to na vás. Pokud byste chtěli pokračovat, tak prostě lajkujte, uvidíme se teda příště a je to jenom na vás. Já vám děkuji, mějte se krásně a <laughs> fakt <Fuck>, šílenost. Ciao, <laughs> ciao.